Ahoj všem, já vás vítám u dnešního krátkého rozpohybování, kde se společně rozhýbeme celé tělo. Těhle pár minut je zaměřená převážně na záda, ale dostaneme se i ke kyčlím a k dalším částem těla. A zároveň je to takový malý připomenutí, že i takhle málo je lepší než nic a že i méně je někdy více. Tak pojďme společně na to.
vám děkuji, že jste tady byli se mnou a doufám, že vám tohle malé protažení jakkoliv pomohlo a budu se těšit na viděnou příště.